půjče, ne, vole. No uvažte. Na brutla. Aby taky tady šlo, tak jo. Tondo, odkopávaj mi to tam do prdele někde. Tam. Hej. Hej.
kurva 2 metry na tým, vole. Váš brankář dělá to samé, jo, tak mě trochu soudnost, kvůli takové blbosti se nemusíš dávat, ne? Jaké blbosti, vole? Šikáč, vole, jsem to na to vyslal. Paul, ale. Dobrá, Marťo, dobrá. Denis Karlčík.